OK lidi, já vás tady zdravím u tohle prvního mého videa a toto video bude sloužit zároveň i jako taková informačka o tom, v jaký čas a v jaký dny budou vycházet tyhle videa. No, dobře, jsme to jedno, prostě. Videa budou vycházet asi obden, ob 2, někdy se to možná zdrží, někdy ne, někdy jdou hned 2 za sebou. No a budou to 10 až 15 minutový videa, budou takhle komentovaný a pokud někdy budete chtít i nějaký vlogy, skeče a takovýhle různé věci, tak klidně budou, kameru mám, no teda foťák, no prostě budou, když byste chtěli a takhle. No a to bude úplně stejně, možná to budou i vajny, to je úplně jedno, jaký to bude, hlavně, že to bude. No, dobře, no prostě pár informací už k tomu máme. No, počkat, já si jenom ještě nastavím, tak, aby jsme viděli, jak dlouho nahráváme, ten začátek je trochu pasí. To je úplně jedno, že ten začátek jsme trochu přejeli, ale to je jedno, aby jsme viděli, jak dlouho nahráváme, jo. Dobrý, já se kouknu na mý statistiky, to máme úplně v pohodě, až nadměrné, úplně suprový. No, prostě. Videa budou vycházet tak, jak jsem říkal, možná dřív, možná později, podle toho, jak to bude s mým časovým rozložením, jelikož já mám velmi málo času na spoustu věcí, tak je jasný, že videa nebudou úplně pravidelný a některý budou úplně hodně propracovaný, některý ne. To je podle toho, kolik na to budu mít času a tak. No. A teď bychom se mohli vrhnout do hraní. Jak tomu sice nebudu moc kecat, ale to jsem prostě já, no. Já nic moc nekomentuju a mně to potom jde líp, takže no, dobře, tak vidíte, že mi to jde líp, když nekecám, což je fakt jako dobře. Je jasný, že to je dobře. Já sice nejsem žádný pro gamer, ani nechci bejt. I když jako to k těmhle videím bude patřit. Že to nebude prostě pro gamerský. No. Prostě nejsem žádný pro gamer a tak ty videa se dají očekávat, že to nebudou úplně jako super, tomu to fakt jde a tohle, no prostě bych to shrnul, videa nebudou už jako takový úplně pro gamerský, jako byste čekali od prostě normálních hráčů a ještě k těm videím, to bude podle toho, jaký hry byste chtěli, abych hrál, nebo podle toho, s kým budu moct natáčet. Třeba s kamarádem jsme se dohodli, že bude i multiplayer z tohle, jak hrajeme my dva prostě. No a asi tak. No, prostě, abych teď to shrnu fakt úplně do jednoho. Prostě ty videa budou různý, nebude to jenom zrovna Skill Special Force 2. Jestli někteří všimli, jestli jste to uhádli, no.
A asi tak. Ale já se budu snažit, aby videa měly nějakou kvalitu, aby měly nějakou zábavnou hodnotu a aby byly prostě superový. No, moc dlouho zatím nenahráváme. No, takže prostě videa budou takový kratší, nebudou úplně extra dlouhý, protože to by se zase dlouho uploadovalo, což já nechci. Protože posledně, když jsem chtěl vidět první video, já už jsem ho natočil včera, mělo 25 minut, když to zaokrouhlíme. A uploadovalo by se mi přes 4 hodiny, což jsem taky nechtěl, protože by to bylo moc zdlouhavý. A prostě nebylo by to úplně ono. Prostě by to nebylo ono. Kdyby ty videa byly dlouhý a byly by nudný. Hlavně nepište, že si s tím nedávám záležet, já si s tím chci dávat záležet a hlavně si na tom budu dávat záležet. A videa bude prostě v té nejlepší kvalitě, jaký si budu moct dovolit. Když to budou ty jako vlogy, jak jsem říkal, možná jo, možná ne, ale když budou, tak prostě budou obvykle s mým kamarádem nebo sám, když s vámi budu potřebovat něco mluvit, nebo když prostě někam budu cestovat, tak s tou udělám takovou kratší sérii videí, jak někam jedu, nebo to bude jedno video, když to bude na jeden den. Kdo? Udav se plynem! Tam máte plyn hezky. No, teď byl takový puk, to je jedno. No, já jsem teď k tomu asi mluvil, no prostě kratší informačka. No, videa budou asi nějak podobně dlouho. No a teď jdeme normálně hrát, já vám k tomu něco vždycky řeknu. Podle toho, jak na tom budu s hraním. Jinak teď si vezmeme plyn. Volové! Blbejci! To děláš, vole? Hajzl! No, jinak já už k tomu nemám co dál říkat. Videa sice budou možná bez zvuků ze hry, ale to je jedno, to příště nějak doladím. Bude to rozhodně lepší a pojede to plynulejc. No. A budou i zvuky ze hry, protože teď se mi to nějak nepovedlo nastavit a já nemám čas tady zdlouhavě nastavovat. No, prostě... Ne! On tam byl granát! Ne! Hajzl! No.
jinak někdy, no možná budou být nějaký tutoriály, jak něco stáhnout a tak. Teď se omlouvám, že jsem tady nebyl, ale musel jsem něco udělat, takovou menší činnost, to vystřihnu. Jinak teď nevím, o čem jsem mluvil. To se dozvím v záznamu. A jinak, já bych to ukončil. A prozatím se mějte a zatím čau.